to zrychlil. Dobře, ten Kristek, ten nový obránce. Je to Zaradka, ta osmička? Jo, to je taky 95. Ten Inhard, ne? Dobře, dobře, Míšo. Jo! Jo! Hezky! Adam, no. Ty král. Dobře. Vy jsou tam, oni jsou i starší, jo? Výborně, Dané. Zkus to ještě. Už ne. Už byl. Taký centy, když tam jsou ty kluci malí. Právě. Dobrý, nech to Míšovi. No, výborně! Pojď!
Pojďte! Čišmarja, pišky to do prdele, podívej se! Mu vyrazí dej! Nechce to Míšovi, nechce to Míšovi. Co? Míšo, dejte si to, ztrácíte balony zbytečně. Naražte si to. Pojď, dole! Nevadí! Pojďte, kluci! Pojďte, jdeme, čurá! Hala! Hala! Je to lehký, hotový. Bolo! Vždycky bolo. Dobrý to bylo. Ty krávo! Ale teď čel tvrdě zatím, že si dá gola. Výborně. Krásný balón, to je ono. Podívej se, Míšo. Dio! To měl být gol. To mohl dát gola, to měl být gol, tohle. Krásná myšlenka, to hajzí. Pojď, běž mu. Dobře. Výborně! No, to má pravdu, ne? Vždycky zve, ne? Ano, dneska ne, ale to je jak... Jak to, že ho nehlídáš, ty vole? Tohle nemůžete ho nechat! Nebo tam by to zmestí. Našlo se, ale... To vykopává Ondra, jo. Pojď tu, Kasi, pojď. Vždycky to vykopával Jiří. Centruj! Tak, to je lepší. Nejlepší vyřešená ruka je ukončit zápas. Chlapi, děkuji vám!